tam kouříš. No chcípotínka seš tady ty, kde máš vlasy, vole. Já nemám Pokud vlasy. jak vypadáš, díval jsi se na sebe někdy do zrcadla? Je docela vtipné, že Miroslava neustále točí na různé muže bez vlasů. Ale přitom měla manžela skoro 10 let, který neměl vlasy. A následně i poslední partner, a to Prading z tému, taky neměl vlasy. Takže já reálně nechápu, jakoby, o co Miroslav jde. U mě zmiňovala, že jsem mladý na to, aby neměl vlasy. OK, beru. Ale na druhou stranu, ten muž asi nebude nejmladší, takže logicky ta tvoje jakoby nějaká teorie, Miroslavo, o tom, že já jsem trapný, protože mám vlasy, a to z důvodu, že jsem mladý, ale ten pan nevypadá, že mu je třeba okolo 30. Takže asi logicky ta tvoje teorie úplně nedává smysl. Ona hejtuje úplně kohokoliv, kdo nemá vlasy, ale následně potom chrape s chlapama, kteří nemají vlasy. Což samozřejmě logicky mě opět nedává smysl, a tak na to jsme si jakože zvykli, že jo. No víš, jako Ale holky, tady zase vidíte úplně tu českou náturu těch chlapů, ne? Vůbec mě nezná, pak se mě zeptá, kolik berou šlapky v Egyptě, ty vole. Ani vole v časopis. No tak já úplně nevím, no, ale asi typek viděl tvoje streamy a každý 14 dní si měla prostě jiného chlapa, tak jakoby spoustu lidem potom dochází spousta věcí. Jakože reálně mi prostě tolik mužů, nebo celkově ukázat tolik mužů na těch streamech, tak spousta lidí si nějakým způsobem dá 2 a 2 dohromady. Neříkám, že to je tak nebo onak, ale minimálně tady toto v lidech vyvolává nějaké ty otázky, když neustále měníš chlapy, každý 14 dní seš u někoho jiného a následně mu říkáš miláčku, potom z ničeho nic odletíš, prej dobrovolně odletíš a říkáš, že jsi s ním v pořádku, že je tam šťastná, že dokonce mu poslaš peníze na jídlo a z ničeho nic ten právník ti pošle, že zjistí něco nepořádku. Jakože dopravdy Miroslavo, tohle je jakoby fakt do nebe volající. Tohleto pozorovat jakože fakt, to je prostě velký nus, budu opakovat celé video a pravděpodobně asi do konce těchto videí. Najdeš si cestičku na hotýlku pěkně, najdeš si cestičku, i když je to zakázaný. Na Kypru Jo, tak to ti už vůbec neprojde, protože když chceš jít s někým na hotel, když chceš jít s chlapem na hotel a aby to byl Egypťan, tak musíte mít manželskou smlouvu, blbečku, bez tě tam nepustí. Podívejte se, tak mám takovou jednu informaci, proč Miroslava byla vyhozena z toho předchozího bytu. O tom bytě Miroslava říkala, že tam nemůže si dokonce ani kamarádku, ani nikoho. Jenomže tam bylo prej docela dost návštěvníků, pravděpodobně nějakých kamarádů, ale k tomu někdy později. Jinak vás prostě nepustí spolu na hotel, nepustí vás spolu do bytu. Ty i když máš podnájem jako Evropanka, v Egyptě máš všude security. Já s tím Miroslav úplně vidím, že u každého bytu stojí nějaký ten týpek. Jako je asi jasné, že tam budou nějací u nějakých hotelů nebo nějakých lepších bytů, ale silně pochybuju, že u každého tvého bydlení, kde ty si v minulosti bydlela, tak stane nějaký týpek prostě před dveřma nebo při nějakým prostě areále. Silně Miroslav pochybuju. A ty to moc dobře víš, jelikož těch bytů si vystřídala více než dost. Prostě pod každou bytovkou ti stojí Egypťan starý a hlídá, kdo v té bytovce bydlí a kdo ne. A ty, když jsi jako Evropanka a máš byt do pronájmu a chce tě navštívit Egypťan, on může, ale musí ti ukázat smlouvu. Tohle je velice zajímavé, jakože oficiálně to takhle asi má fungovat. Každopádně těch kamarádů, které ty si měla na pokoji, když jste kecali, kouřili a další věci, to už je jakože co Miroslavo. Tím pádem toto vyjádření absolutně dehonestuje tvoje chování v Egyptě. Jelikož těch streamů, kde si má různé kamarády, nebo celkově různé známé na pokoji, nebo dokonce kamarádky. A já silně pochybuju, že s každým jedním si měl nějaký papír, i když to byl kamarád, jakože fakt si nepochybuju, Miroslavu. Ty máš vždycky na svoji pravdu a většinou na těch streamech říkáš přece jenom tu pravdu, že jo? To tady můžeme vidět jakože normálně pravidelně. Jako víš co, vystupuju veřejně, OK, ať si točí, ale ať zasahuje do toho, co říkám na streamu. Ne, vole, kanál na Mirku. No dívejte se, Miroslava tady neustále zmiňuje, že ani jde vypisuju nebo něco, ale za celou dobu nebyla schopna ani jednu věc potvrdit, žádný e-mail, žádnou zprávu nebo cokoliv. No neustále zmiňuje, že já někde píšu nebo volám dokonce. Tohle to je jeden velký nesmysl. Já to tady dostával opakuju rok a půl a vždycky zmíním, ať Miroslava ukáže, kde já jsem kdy někomu psal nebo kontaktoval někoho e-mailem nebo cokoliv. Za celou tu dlouhou dobu Miroslava nebyla schopná ani jednou ukázat absolutně vůbec nic. No, on si udělal vyloženě kanál na mě. On měl kanál předtím na Adelu a tomu moc nenosilo. A já to jsem se odstěhovala. No dívejte se, takže nové vyjádření Miroslavy je takové, že já jsem si udělal kanál na ní, z důvodu, že kanál na Adelu mi nevynášel. Tohle to je jako fakt husté, no takže OK. Ale samozřejmě Miroslava tady zapomíná zmínit, že Jacob Extra vznikl díky ní, jelikož mi nahlašovali videa na hlavním kanále. No a díky tomu, že jsem chtěl ochránit hlavní kanál, jelikož ty videa od ní jsou velice často nahlašované, jakože v průběhu celého roku, tak jsem se udělal Jacob Extra a to Miroslavu asi hodně vytáčí. Nebo jakože 100% to vytáčí. Na druhou stranu je to jenom pouze její chyba. Kdyby mi ty videa na tom hlavně nahlašovali, tak nikdy Jacob Extra nevznikne. Na druhou stranu jí děkuju, jelikož díky ní jsem vybudoval druhý kanál, kde je více jak 10 000 odběratelů. Takže jako za mě dobrá práce. A jsem upřímně velmi šťastný, že jsem v minulosti ten krok udělal, jelikož to bylo asi nejlepší, co jsem mohl v minulosti udělat. Úplně se neviděl, jestli to vyjde.
Každopádně vyšlo to, takže děkuji sám sobě, že jsem to nakonec udělal. A očividně Miroslavu to neskutečně sere, že mi vybudovala Jacob Extra a dokonce ještě jeden kanál Jacob Plus, jo? Takže jakoby děkuji Miroslavo a jdeme pokračovat. do Egypta, tak celá Česká republika se zbláznila. Ona se odstěhovala do Egypta a začalo to. Říkám, každý Miroslava neustále líčí, že někoho zajímalo, že Miroslava se odstěhovala do Egypta. Tohle to jako reálně nikoho nezajímalo. Možná jaké ty fanoušky začaly, než pochopili, že to je jedna velká lhářka, to je jedna věc. Ale to už jakoby jedno. Každopádně ty lidi nezajímalo Egypt, jelikož ty si nikdy Egypt neukázala. Ty si ukázala vždycky jenom nějaký pokoj nebo nějakou posel, kde si vždycky chlastala. To, co lidi zajímá, je to, jak ty lžeš. Jelikož já tady vyvracím neustále tvoje lži. Celý ten content není o ničem jiném, než o tom, že prostě Miroslava lže a následně my se tím ujebáváme. To je prostě všechno. Každý z těch lidí může zdvihnout pičo prdel, jít na letiště a pro informaci, kdyby Ano, Miroslavo, řekl jsi to správně. Každý člověk může zvednout prdel a letět. Jenomže ty asi možná nemůžeš, jelikož si letěla a tebe deportovali. Takže jak je to Miroslav doopravdy? No a nevím, no ještě chvilku počkáme a budeme pozorovat, jak se hroutí Miroslav v Rakousku. Jelikož všichni pochopí, že Miroslav byla doopravdy deportovaná. Jako všichni ví, že byla deportována, když je potkali na letišti, jak byla deportována z té Káhiry. Na druhou stranu chce to něco jakoby takové, jakože něco podloženějšího, že jo? byla deportovaná Teres, tak bych musela něco udělat s tím, že mě zavřou do kriminálu, odvezou mě do Káhiry, čeká se na vyjádření hlavního soudu a to netrvá, prosím tě. A kdybych byla deportovaná, tak si nemůžu vzít No jako Miroslav, možná kdybys někoho znežila, nebo dokonce někomu ublížila, nebo něco vykradla, tak asi jakože jo, ale ty si jako de facto neudělala nic jiného, než jenom to, že si porušila nějaké ty víza, jo? Takže úplně pochybuji, že by ti za tady to někdo dával nějaké cely, jelikož porušení víz v Egyptě není asi úplně nějaká novinka, že? Tak kdybych byla deportovaná, tak si ani nemůžu koupit letenku, protože ty už jsi prostě v těch leteckých společnostech daná jako, že máš prostě ban do toho. No jako Miroslav, nevím, no ale naposledy si tu letenku jakože mohla koupit, jelikož ty si letěla do Káhiry, tam tě otočili a následně potom si to byla v Česku. A to si pravděpodobně už ten zákaz měla, takže asi logicky letenka koupit přes nějaký zákaz asi není úplně moc problém. Správná otázka je, jestli vůbec do toho letadla nasedneš, to je jedna věc. A pokud nasedneš a vysedneš, tak jestli tě náhodou zase neotočí nějaký ten tvůj oblíbený celník, který tě jako posledně otočí do České republiky. Takže víš co, Jak vy to víte, že tu Mirku vrátili? Já tomu jako nerozumím, ty vole. oni si to myslí, že mě vrátili, protože to řekl. Jsem zvědavý, Miroslavo, jak tady tohoto celé obájíš, jelikož ty záznamy dám potom do těch dalších záznamů, kde vlastně budu ukazovat věci. A dám tady tvoje vyjádření nebo celkově tvoje lži. Jsem opravdu zvědavý, jak celé tady to budeš obhajovat. Jako samozřejmě zase nějakou další lži, nebo nějaký vymyslem, že to bylo plánované, že to je prostě fake a další věci. Ano, Miroslavo, tady tohoto jsme viděli nespočetněkrát a nikdy to nedávalo žádný smysl. A neboj se, jsem na všechno připravený. Kdybych byla deportovaná, jako teď, když se koukneš jako na letenky, to je 5000 a víš, kdybych byla deportovaná, tak si přece nebudu jen tak zbytečně kupovat letenky za 5000, ne? Protože kdybych byla deportovaná, No a tady jakoby nastává ten otázník, no, jestli Miroslava doopravdy retardovaná nebo není, jelikož to nedává úplně moc smysl. A to ani jakože pro mě, proto si myslím, že Miroslava neletí do Egypta, ale letí do nějaké jiné země. To je taková moje jakoby další teorie, o které si myslím, že by mohla být pravdivá. tak si myslím, že jako první já o tom musím vědět a myslím si, že tady je docela spousta lidí mezi náma, co... No ale Miroslavo, toto víš, že jsi byla deportovaná, když tě deportovali. Jak já úplně nevím, co potom budeš dělat, když se dopravdy prokáže, že jsi byla deportovaná. Jelikož není úplně těžké to zjistit, víš Miroslavo. Jelikož když jakoby zjišťuješ a víš, tak není úplně těžké zjistit, že někdo byl dopravdy deportovaný. Viděli zprávy od policie z Egypta, že nemám žádný problém v Egyptě, že se kdykoliv můžu vrátit zpátky. Cože? Někdo viděl nějaké papíry od policajtů, že nemá žádný problém a že to všichni viděli a že je to pravda? Jako já jsem osobně nic neviděl a to si myslím, že se ke mně dostane každý prd o Miroslavě, takže já jsem rozhodně žádné papíry, ani nikdo žádné papíry od policajtů, že tam nemá žádný problém, rozhodně neviděl. Něco ona udělala něco v Egyptě, proto musela opustit Egypt do 24 hodin. Jasmína a taky tak udělala a teďkom se do Egypta nějaký čas nepodívá. No a tady Miroslava zmiňuje, že ona deportovaná teda nebyla, ale že Jasmína a dokonce nějaká štají kamoška, která jí měla prej údajně, myslím, že z hodí ze schodu. To si jakoby vymyslela v těch několika verzích ještě předtím, než byla deportovaná. No a najednou tady vlastně zmiňuje, že ona deportovaná nebyla, ale že byly deportované ty dvě holky, což mám potvrzené, že tady toto rozhodně není pravda. Jelikož toto se řešilo na internetu a nikdo jiný deportovaný, nebo minimálně nikdo, o kom vím, než Miroslava deportovaný do České republiky nebyl. Jak jsem odletěla, tak bývalý se měl starat o pejska a ona umřela před 2 dny. Všechno prostě bude řešit v Egyptě, protože tam se fakt přišlo na... Takže tady máte opět další verzi toho, že dopravdy Isis nežila. Jenomže Miroslava tady už není naštvaná, není smutná, nebrečí,
dokonce večer chlastala, byla úplně šťastná. Jak je možné, že když vám znežije pejsek a vy dopravdy víte, že znežil, jelikož tady to ještě tvrdí opět, že znežil, ale Miroslava už není naštvaná, jelikož podle mojeho názoru Miroslava vybrala na letenku. Jelikož tam chodilo spoustu dárků, jelikož Miroslava doslova vydírala diváky, jestli nezaplatíš, tak odejdi další věci. No ale tady Miroslava už je šťastná. Takže já si myslím a domnívám se, že nebrečela z důvodu, že té Isis se něco asi jakože stalo, jakože možná trošku jo, ale možná pro ně bylo důležitější vybrat peníze na nějakou tu letenku do jiné země. Jelikož od té doby, co vybral peníze, tak je najednou šťastná už nebrečí. Jak je možné, že někdo, komu znežije zvíře, tak najednou po 2 dnech, co vybral na letenku a neodletí ještě, tak je šťastný. Mě zneží zvíře, tak asi mi si sprdělí a nevydám videa. Za posledních 24 hodin se přišlo na hodně špatných věcí z dané strany, ne z mojí, takže... No jasně, nikdo od Miroslavy. Vždycky na špatné věci se přichází od někud jinut, ale u Miroslavy nikdy nic. A nemůžu si pomoct, ale mám takový pocit, že tady ta žena nějakým způsobem věří. Mně přijde, že oni kouká tak pohrdavě, že jenom sbírá informace a nějakým způsobem uvažuje nad tím, co je vlastně pravda a co není. Nějakým způsobem si nemyslím, že jí úplně moc věří, ale třeba se můžu mýlit. No. Takhle se chová člověk opět, kterému znežil pes, je šťastná, vypisuje si pivečko sem, pivečko tam. Najednou od té doby, co vybrala na tu letenku, tohle je jakože minimálně aspoň na zamyšlení. Jakože minimálně pro mě na zamyšlení. Tohle je jakoby fakt absolutně. Ten člověk dokáže jít úplně přes znežité lidi, aby se dostal k tomu svému, co vlastně potřebuje. No schválně mi napište váš názor, jelikož mě to reálně zajímá, co vy se o to myslíte, jestli věříte nebo nevěříte. Jelikož v dalších videích bude více informací o tom psovi, jelikož Miroslava to aktivně potom rozebírala v dalších dílech, ale samozřejmě v každém díle je nějaká jiná verze. Jednou znežil, otrávený, nebo dokonce prostě někde mu ublížil, potom nějaké léky potřebuje, potom vybral jako pomoc, no je to prostě jedna velká pohádka. Dívejte se, moje teorie jsou takové. To, že té Isis se asi něco stalo, OK, ale jestli znežila, to nevím. Druhá možnost je podle mě taková, že Isis nežila. Pokud ano, tak je mi to samozřejmě líto, jelikož je to prostě živý tvor. Ale pokud Miroslava na těch dalších streamech říká, že žije, nebo pravděpodobně žije, tak si myslím, že to pouze jenom využívá k tomu, aby z vás vytáhla ještě více peněz. Jelikož tam zmiňoval jako tu léčbu, léky, bla bla bla, prostě nesmysly. No ale díky tomu, že za celý víkend se ukázalo nespočet verzí toho, co se dopravdy stalo nebo nestalo, nebo dokonce, co s ní aktuálně je. A jenom je na vás, kterou verzi si vyberete, anebo jestli nebudete věřit vůbec ničemu. No a takhle se prosím vás chová člověk, kterému znežil pejsek. Jelikož před chvíličkou ještě řekla, že ten pes znežil. No a následně Miroslava tady zpívá, je šťastná, je v pohodě. Tak já se jako ptám vás lidi, jestli vám toto přijde jako normální chování, nebo už je to prostě hyenismus. Já osobně jsem to už Miroslavou zdal dávno, jelikož cokoliv co řeknete, tak Miroslava otočí a následně to zneužije, nebo celkově otočí úplně všechno jenom pro svoje dobro. Každopádně většinou jinde je pravda, nebo celkově dost často si myslím něco. A díky tomu, že Miroslava je jednoduchý člověk, tak není úplně těžké odhadnout to, co se potom bude dít, nebo proč to Miroslava dělá nebo nedělá. Co je to parvoviróza? Ale to je furt viróza. Chápete to? No a tady Miroslava začala zmiňovat něco, co jsem zmínil v těch prvních 2 částech mojich videí, což byly ty předchozí videa, kdy jsem říkal, že má mít nějakou tu paravirózu nebo něco podobného. Jelikož toto nemocnění většinou pejsek získá tak, že není očkovaný nebo červený. Což se pravděpodobně asi stalo Isis, teda jestli žije nebo nežije. Když máte virózu, tak přece neumíráte, ne? Ale parvoviróza, to je ty pičo. Taky když jdete k doktorovi, tak vám řekne, máte virózu. A to na to se přece neumírá, ty vole, ne? No Miroslava jakože neumírá se, kdyby ten pes byl očkovaný, nebo dokonce očervený. Jenomže podle toho, co si ty jako prezentovala, tak ta Isis za to nebyla moc dobře. Velmi že by smrtelná, ty typické příznaky silné zvracení. No normálně lidé neuvěříte, až po 3 dnech, kdy na internetu se táhne nějaká taková ta údajná diagnóza, co by té Isis mohlo být nebo nemohlo být. Protože já si myslím, že podle té fotky, co jsme viděli u té Isis, jelikož tam byla nějaká krev a další věci z určité části těla a věci okolo není třeba specifikovat. Každopádně šlo krásně poznat, že měl pravděpodobně teoreticky paravirózu. Jo, což je jakoby dost vážné onemocnění, zvlášť ve chvíli, kdy ten pes není očkovaný a dokonce očervený, což bude pravděpodobně ten případ. A Miroslava až po 3 dnech, co my jsme to řešili ve videu, tak najednou po 3 dnech tady zjišťuje tady tohleto. Jako story ale člověku, který znežije pes, nebo dokonce znežívá pes, tak po 3 dnech teprve zjistí to, co my jsme zjistili během hodiny, že by to pravděpodobně mohlo být tady tohleto. Krvavý průjem, atapie, slabost, nechutenství, horečka a podchlazení.
rychlá dehydratace, virus se šíří kontaktem s nakaženým psem, výkaly, botami, No já nevím, Miroslavo, no ale že by to bylo tím, že si chodila s tou Isis mezi ty ostatní pejsky, takové ty potulné pejsky a ta Isis nebyla očkovaná. Je to jedna z možná teorií. Neříkali jsme to, že tohle se může stát, ale Miroslava byla chytrá a říkala, že to není potřeba, že oni si zvyknou, že mají imunitu, další věci, no očividně asi jako jo. Teda jestli s tím jsem teda něco vůbec je nebo není. Jako já si myslím, že tu paravirózu měla, ale jestli žije nebo nežije, to vám neřeknu, jelikož Miroslava samotná asi ani neví, jestli žije nebo nežije. Jelikož každý streamí na pohádka. Ne, mě doktorka právě říkala, to jsou keci, jo, jak tady píšete, že je nevyléčitelná. Mě doktorka říkala, kdyby k ní chodil pravidelně, ona mi to sama řekla, že Isis byla hodně jako psychicky ve fyzickém špatném stavu, ale... No a Miroslav, ty si myslíš, že za ten poslední týden, co jsi nebyla v tom Egyptě, tak ten pes sešel do takového stavu? Jako Miroslav, my jsme říkali několika ve svých videích, že ten pes je hubený, psalo mi to desítky nebo stovky lidí pod moje videa, ale z ničeho nic, jsi najednou překvapená, že ten pes nebyl v dobrém stavu. Jako říkali jsme ti to ty vole jako několik týdnů nebo měsíců na streamech, a to zvlášť od té doby, kdy ty jsi cvičila jakože fakt nevhodně, jelikož mu mohla klidně polomat zuby nebo dokonce vytrát zuby, ale samozřejmě tady tohle se taky zapomnělo, že Miroslavo, takže celou dobu, co ty s tou psa měla, tak ti lidi psali, co děláš špatně, dávala mu nevhodné jídlo, nevhodnou stravu obecně, ale najednou Miroslav překvapená, že ten pes byl ve špatném stavu. Miroslav, to, že ten pes nebyl v dobrém stavu, ti říkali lidi několik týdnů, a to si byla ještě v Egyptě. Kdyby se tam docházelo tak, jak mělo, že by ji zachránila. A právě proto furt říká, že pokud je Isis na holky, mě z toho začíná být úplně blbě, jak mě se chce normálně blít. A řekla, oni nikdy, ona na mě, že ví, že se to dělá prostě mimo Egypt, ale oni v Egyptě prostě nikdy nedají psovi injekci na... No dívejte se, asi úplně nejsem jistý, jestli to pravda nebo ne, jelikož umělá inteligence může říct prostě nějaké nesmysly. Každopádně já jsem zjišťoval, jestli injekce v Egyptě, jakože injekce, kdy někdo znežije zvíře, injekci, jestli to prostě v Egyptě v pohodě, nebo jestli to prostě praktikují. A mě normálně vyběhlo, že ano, zvlášť ještě ve velkých městech, ve kterých Miroslava bydlela docela často, nebo dokonce bydlela i naposledy. Kdyby žila, tak hodně teď trpí. On má všechny dostatečné léky, ale ne na dobu, než já přiletím. No a tady najednou slyšíte, že Isis už jako asi žije, jenom asi potřebuje nějaké léky, nebo nějaké léky až do té doby, než přiletí. Tohle je prostě jeden velký grz normálně. Takže Miroslava asi, jak říkala, že Jacob nechal toho psa otrávit, tak to asi pravda nebyla, že Miroslavo. Kdy Miroslava tvrdí, že jí znežil pes a že ani musí letět do Egypta, tak to asi jako po několika týdnech není pravda. To je něco neskutečného. Dám ti jakékoliv peníze, aby se nevrátila k Miruně. To jsi napsala dobře. No a tady dokonce Miroslava přes nějakou kámošku asi píše tomu chlapovi, že mu dá jakékoliv peníze, jenom aby toho psa nechal na pokoji. To je jako vážně, Miroslavo, takže ty tady osočuješ lidí z České republiky, že někdo měl kontaktovat tvého bývalého právníka Miláčka a dokonce zmiňuješ, že já jsem nějakým způsobem vydírat a následně tady potom na streamu diktuješ někomu, nebo celkově jsi se domluvila s nějakou osobou, že má napsat tomu právníkovi, že ta osoba je schopná tomu právníkovi jakékoliv peníze má, který si neubližuje, přestože 2 dny zpátky znežila a přesto, že jsem měl vypisovat já, ale přitom tady diktuješ nějaké kamarádce nějakou zprávu, kterou mám poslat. No jako lidi nic proti, ale tohle už je hodně silné kafe i na mě. Z vás je tady kdo třípič, můžeme mít aspoň těch srdíček do 3. No ale Miroslava se hnedka ráno zbudila a tady hnedka vidíte pivíčko. Takže splňte cíle, ať můžu letět do Egypta, do kterého asi pravděpodobně jste nepoletím. No ale do toho tady pivíčko, cigaretka, krabička za 10 eček, ale vybírá peníze na letenku. Člověk, co by reálně potřeboval peníze na letenku, tak by si nekoupil žádné cigarety, žádné pivo a doslova by šetřil každou korunu, aby mohl letět. A ne rozhodně, že vy žebráte peníze na tu letenku, pak si koupíte cigarák, k tomu pivíčko a následně potom žebráte ještě několik dnů. Když Miroslava zmiňovala, že musí letět úplně co nejrychleji a najednou letí až 1.6. Protože zase, kdyby si byla 100% ta veterinářka úplně na 1000% jistá, že by umřela, tak by mi neřekla, pokud se s ním skontaktujete a byla by živá, tak ať ji přiveze sem a já se o ní postarám, než vy přiletíte do Egypta. Každopádně jsme na konci dnešního videa, další dny budou vycházet ty streamy z toho víkendu, jelikož tam je tolik nesmyslů a tolik dezinformací a celkově nějaké manipulace, že normálně to jste dlouho neviděli. Každopádně pro dnešek to stačí, mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa.